Tam byla skala. Jdi rovnou se nad barákem blejskalo. Co je? Ne, pak je, pak je. Vždycky, už tam si ho šetři, žádný kousání, jo, nejsou. Jo, budeš miminkovský, jo. To ne, co budu, ne. Co je? Dej se, blesko. No. Teď je v Praze. Ale ono to není, to Bášku, víš co to ne, je? Ne, ono to není tady, ono to je daleko. No akorát kubík je tady. To byl vejlet ve jich pondělí, Kubi. A to byl věž vejlet. No. Ježíš, teď kam půjdou spát? Asi do domu. Do domu, protože no. Kdyby se to třeba, no, kdyby se to... Nepřijde. No tak se může změnit. Pojďme do domečku. Ne, já nechci do domečku. Nechci. Ty krásu. Já ho kluci asi přinesu kartáčky na zuby, ne? Děro, přeneseš nám to, prosím tě. Já to pak přenesem. A mám to říkal, že tady spát do domečku, já nevím, čeho ty se bojíš. Čeho asi? Bouška nebude. Bouška nebude to mě. Já nepůjdu prostě. Vy si tam jděte, ale já ne. Vy si tam můžete jít. Ale já ne. Já prostě ne. Já tam prostě nepůjdu. Ty se mu sebe bojíš hodně, viď? Není tam hromosvod, tak jako... Já jsem ti minule toho 25. varoval. Jsem ti říkal, ať... Čeho? Já jsem teď... Hromosud kvůli tobě, ne? Ne. Kvůli mě ne, ale... No tak to byla bouřka jako... 25. jsem v květnu, ale... V květnu tam byla, tady byla jako no, normální... Velká. No velká, jako normální bouřka, no. Ty budeš tady, ty budeš pod barákem, kde hromosud, tak budeš... Já v Praze tu máš tu bouřka. Já vím, že je v Praze, ale je to tady vidět. To se nepřijde, Náčku, jde to vždycky na horu. Ale já nejdu. Jde to na Ústí. Já vím, ale já ne. Ale já nebudu spát v domečku. Tak si jde víc, jenom. Na. Či? Kubík. Tomík. Jasně. Tomášku. Kubík. Nemáš kartáčku, to podej. Je 9 hodin. Ale taky nebudu spát, domačky. Ne, nebudu spát doma, vím. Jo, pak třeba pak se bude jeli na sine. Pak tam budou bolest, ty ve sine. Co? Ty byla spíš. Ty obláhku. Tomášku, vyčistí si zoutky. Jo. Pokud tam je všechno. Ty tam toho naspali letos. Spali tam docela hodně. Teď já. Hodně tam spali, no. Děda trošku půjde, nebude. No, teď jo, co? Než aby tam nešli, co? No. Počkej, za 4 roky. A 5, 10. Tam bude táhat do holky. Co, víš co? Já jo. A ne. Co, bude rád, že tam má... Co? Ne, vozit sebou nějakou manesu. Já si stejně už žádnou nemám, takže... Co? Kristiák je povedal, že se na, s Ninou rozešel, že mu napsal dopis, že budou kamarádi. Byli spolu půl roku. Měla i na narozeninový dort, měla fotku s ním. Fakt jo. Co? A my si prý i dali. Fakt? Chtěl jsi rád družně, ale... To nevyšlo. Oni to, když ona Nina řekla, až... Co? Já jdu. Až Kristiak k ní přijde, tak to bude. Ježišmarja, jako blehko. Tam se dá nějaký
jen posvítím. Chcete posvítit? Mám to rozsvítit? Cikra. A jak může být od tady tu daleko Praha? Co? Jak tady může být daleko Praha? 60 km. 60? Taky není daleko. Ty jo, tam tu teda blejská. Dobrej dům tam. Ty kráso! Kam se schovává žabičku? Vůbec mi se schovává. Roky, ne. Už se nikam schovala. Tak nic. Roky nechý. Tu žábu, Roky. Nechý. Slyšíš? Roky. Pojď sem. Roky. Pojď sem. Roky. Dělej. Roky. Ty krása. Mami, ty plesky jsou v těch mrakách, jenom, ty krása, se bleska. Místě, jako když se člověk vidí, jako místě, víš co? A pak tam, už jsem se tak rozhodla, já jsem to tu dobou zahnul.
já bych tam jako vyhnila nějaká taková, já prostě mi ty děti nejsou jako cizí, nebo to. Dobře. Ale prostě jako... Au. Au, já úplně za tuhlý úplně ruce, au. Jaké velitel? Já už úplně křupu ruce, úplně. Ty se blízkali. A nejvíc tě v mrakách, jako. Ale jde to tamhle. Já vím, jde to jako doprava. No, může se změnit vítr a bude to sem. A najednou víte, a půjde to sem. Pán Bůh. Jako byla to škoda, by ne. Tohle by ne, tohle by ne. Protože to byl stejný, jako by člověk pohlednil srdce. A to nedávalo, že by mě. A to nedávalo, že by mě. Zdravím.
Praze je silná bouřka. Jakoby na radaru to jde nahoru. A, takže to najde na nos. Ale kdykoliv by se to může změnit. Ale to by byl vítr velký. Jako ne velký, ale mohlo by jako být velký. Že by mohlo být vítr. A jestli vidíte, tak se vůbec nic nehejbe. Ani se... What? Ani se sešíte. Se blejská jak...